Ahoj, tady Michal a právě posloucháš můj Jakoby deník. A jak se máte? A já jsem měl dnes takový zajímavý den. A dnes je pondělí 12. června a vstával jsem docela brzo a jak jsem avizoval včera, tak dnes byl začátek semestru, alespoň teda pro mě. A tak jsem vstával v 6 ráno, protože ve škole jsem musel být v 7:30. V 7:30 to možná nezní tak brzo, ale protože to bylo daleko, ještě jsem musel předtím odvést manželku do práce a taky jsem hlavně musel najít třídu a najít parkování a tak. Tak jsem nechtěl nic nechat náhodě a vypravil jsem se brzo. Dnes ale jsem zjistil, že tahle třída není pro mě. Bohužel to nevyšlo. Sice jsem tam byl celou dobu a vyzkoušel jsem, jaký to je, ale zjistil jsem, že ta profesorka bohužel není pro mě úplně vhodná z několika důvodů. Asi se nechci pustit úplně do těch největších detailů, ale řekněme, že jsme si úplně nerozuměli a že jsem očekával něco trochu jiného. Takže jsem se rozhodl, že to teda zruším, že nebudu součástí téhle třídy a že budu dělat něco jiného v létě. Problém je v tom, že vlastně ten letní semestr je teda rozdělený, nebo je celkově má 8 týdnů. Ale máme prvních 8 týdnů a druhých 8 týdnů. To je během normálního semestru, který má 16 týdnů dohromady, tak je to jasný. První půlka a druhá půlka. Ale v létě je to trochu jinak. V létě ten termín prvních 8 týdnů začíná jenom o týden dřív. Takže to není o 8 týdnů dřív, ale jenom o jeden týden. No ale tahle třída, nebo tahle matematika byla takzvaně druhých 8 týdnů, takže jsme začali vlastně o týden později. A teď, když jsem se snažil najít nějakou náhradu, tak už to nebylo tak jednoduchý, protože spousta předmětů, spousta různých lekcí už začala před týdnem. Takže ať jsem hledal, jak se mohl, tak všechno už prostě bylo pozdě. No i tak jsem se rozhodl, že se přihlásím na angličtinu. Tentokrát to bude vlastně psaní a literatura, která už začala minulý týden. Takže vlastně mám týdenní zpoždění. Ale dopisoval jsem si s tím učitelem, dokonce jsem mu i zavolal a řekl mi, že to pořád je dohnatelný. Jestli to je vůbec slovo. No zkrátka dá se to ještě dohnat. Takže mě trochu uklidnil a řekl mi, že pokud se budu snažit, tak by to neměl být problém. A myslím si, že to bude reálnější než tahle matematika, protože mělo by to být méně práce. Že vlastně tadyhle ty třídy jsou rozděleny na kredity a ta matematika měla být na 5 kreditů, ale angličtina je na 3 kredity, takže by to mělo být méně práce. A možná jsem teď trochu pozadu, ale to bych snad mohl dohnat. No, takže to jsem dělal opravdu na poslední chvíli. A ještě ani nemám přístup vlastně ke všem materiálům, protože jsem to opravdu vyřešil velmi rychle. Ale neměl jsem opravdu čas na zbyt. Bylo potřeba to vyřešit co nejrychleji, abych mohl začít s tou prací, abych se mohl začít pořádně učit. Takže vlastně to mě zabralo skoro celý den. Jedna, která jsem byl v té škole, a tam jsem strávil 3 hodiny, potom jsem ještě jel domů. Potkal jsem nového studenta na iTalki, pěkně jsme si popovídali. No a potom teda jsem přemýšlel, co dál dělat s tou školou a nakonec jsem to teda vyřešil takto, že jsem prostě změnil tu třídu na poslední chvíli. No potom odpoledne jsem akorát vyzvedl manželku, všechno jsme to společně probrali a uvařili jsme si večeři. Já jsem se ještě pustil do svého
samostatného učiva, tedy do studia japonštiny, abych neotálel. A přeci jenom mám tu svoji stabilní rutinu, kterou nehodlám jen tak vynechat, takže to jsem udělal. Je teda pravda, že dneska jsem vůbec necvičil, chtěl jsem dnes si trochu zaběhat, ale nějak jsem se k tomu nedokázal odhodlat. Myslím si, že si to vynahradím hned zítra ráno, a pokud teda dostanu, tak pokud na to budu mít ten čas. Ale myslím si, že všechno bude v pohodě. Přestože teda zítra už teda do té školy nejdu, místo toho budu mít novou třídu, tak stejně budu asi vstávat brzo, protože chceme se s manželkou projít brzo ráno. Ráno by mělo být ještě chladno příjemně, takže bychom chtěli to využít a trochu prostě se protáhnout. Teď je to ještě dobrý, ale třeba za pár týdnů, možná za měsíc, když budou ty největší vedra, tak to bude opravdu jediná možnost opravdu jít ven a užít si trochu prostě toho našeho okolí a prostě se projít. Takže začneme s touhle rutinou už teď. Ráno možná bude sice trochu chladno, ale ono se to změní docela brzo. Takže to je ale vše. Dnešní epizoda bude opravdu krátká, protože prostě nechci to příliš natahovat. Myslím si, že jsem řekl, co jsem chtěl. No a já pro vás nahraju zase něco nového už zítra. Takže to je teda vše. Mějte se pěkně, no a zase příště. Ahoj.